Časově nejbližším počinem, co se rozvoje pražského metra týče, je mediálně celkem neznámá stavba v duchu 16 let starého prodloužení metra A po už existujících kolejích ze Skalky na depo Hostivař. Tentokrát se tedy posouváme na opačnou stranu města, konkrétně na linku B, kde bude proveden téměř stejný fígl a metro začne jezdit až do stanice depo Zličín. Výhod má toto provedení nespočet. Za prvé je výstavba jednoduchá, neboť není nutné vykupovat téměř žádné pozemky ani stavět kilometry kolejí a tunelů. Jediná trochu velká investice bude spočívat ve zřízení povrchové stanice na okraji současného depa. Místa je tu tolik, že zde navíc vznikne záchytné parkoviště P plus R pro asi 600 aut. Na pozemcích, které už dnes též patří městu, vedle rušné silnice, těsně u sjezdu z Pražského okruhu. V neposlední řadě bude stanicí obslouženo stále vznikající sídliště Nový Zličín, kam musí dnes obyvatele jezdit jednu zastávku autobusem. Projekt nové stanice metra pro Prahu tak vypadá skvěle. Dokud vám neprozradím, že seznam výhod, který jsem právě zmínil, je úplný. Nic dalšího toto extempore pro cestující ani nikoho jiného nepřinese. Sami autoři dokumentu si tuto skutečnost uvědomují a v plánu je proto nastavit intervaly linky B tak, že na depo Zličín pojede jen každá třetí souprava ve špičce a každá druhá mimo špičku včetně víkendů. Zbytek bude ukončen jako dnes na Zličíně. I autobusový terminál zůstane na původním místě u původní stanice. Jenže takovým nastavením dochází k dalšímu znepopulárnění té stanice a můžeme se tak rovnou zeptat, zda má šanci naplnit potřeby alespoň pár cestujících, díky kterým by se stala investicí, která dává ekonomický smysl. Vlastně mám spíše obavu, že se z místa stane druhé depo Hostivař či Letňany, akorát s tím rozdílem, že tentokrát tady nebude ani pořádný přestup na autobus a ani žádný další potenciál přestupu či prodloužení. Zdá se tak, že se v tomto případě spíše jedná o snahu udělat si další čárku do seznamu hotových stanic metra, nežli o komplexný promyšlený plán na užitečnou stanici, která by rozvinula město.